Tvrdonice jsou jednou z obcí, kde se rozhodně kulturně nenudíte. I pro zimní měsíce leden a únor nachystala obec a spolky bohatý kulturní program. A začínáme obecním plesem v režii obce Tvrdonice, který byl opravdu velkolepý. Vzhledem k tomu, že slavíme 760 let první zmínky, písemné zmínky o obci, tak jsme trošku ten ples obzvláštnili tím, že tady máme Terezu Maškovou, která nám zaspívala, a potom máme i vystoupení Adriany Maškové s panem Maršálkem, kteří byli v soutěži Stardance, takže ti nám tady taky ukážou něco ze svého umění. Tereza Mašková nejenže krásně zpívá, ale také se účastnila Stardance. V Tvrdonicích roztančila a rozespívala celý sál. To bylo menší seskupení, tak říkáme tomu trio, takže máme nacvičený program a my to máme hrozně rádi, protože je to zase taková změna od té velké kapely, že je to takový víc jako komornější. Já jsem hrozně ráda, že jsme tady mohli být, že jsem zase mohla vidět Adriánku s Pepikem a já jsem si to užila, je to tady fakt hezký, mě se tady moc líbí. Jak se vám líbilo publikum, reagovalo na váš zpěv? Já si myslím, že reagovali jako dobře, nebo teď si nechci fandit, ale myslím si, aspoň takhle, co jsem viděla a slyšela, tak mám pocit, že si to užili a že se jim to líbilo. Adriana Mašková je rodačka právě z Tvrdonic a v letošním roce tančila ve Stardance s Josefem Maršálkem, který se okamžitě stal díky své krásné energii a skvělé náladě miláčkem publika. Vystoupení Čača, které mohli vidět návštěvníci plesu v Tvrdonicí, bylo ojedinělé. Znamená pro obec, když máte tady takovou významnou osobnost? Tak samozřejmě my jsme na to hrdí, protože ne každému se tady toto podaří a vzhledem k tomu, že rodiče a rodina podporovali hlavně teda Adrianu v těch začátečních krůčcích, v těch tanečních, tak je vidět, že ona potom samozřejmě svou pilí to dotáhla tak, že už se po několikáté vlastně objevila v tom Stardance, takže samozřejmě my jsme rádi, všichni ji podporujeme, posíláme hlasy, takže já doufám, že i ona je ráda, že může být taky hrdá na své občany a my jsme hrdí na ní. Vy jako cukrář jste teď v nové roli, už jste někdy vystupoval na plese? Prosím vás, vy vůbec nevíte, co tady máte, to je můj první a poslední ples, tak si toho važte. Takže je to zrovna premiéra i derniéra. No jasně, my jsme se takhle domluvili ještě před Stardance, že pro mě to byl projekt s jasným začátkem a s ještě jasnějším koncem. Já jsem tady zejména proto, že Adriana je prostě tady odtud, má tady rodinu, zázemí. Já cítím, jak se na ní tady všichni hrdí. Určitě je to prostě velké, velice významné to, že tady dneska s náma je, takže je fajn si to uvědomit. A to do té míry, že dokonce v mé rodné vesnici jsem vystoupení odmítnul. A chápete to? Chápete tu významnou událost? Po hlavním vystoupení na pódium nastoupila velmi oblíbená kapela The Teachers a ve foaje návštěvníky bavila cymbálová muzika Zádruha. Na co dalšího se návštěvníci plesu mohli těšit? Máme jako každý rok nachystaný vinný raut. Už v loňském roce jsme zavedli, protože já jsem na sladké, tak sladký raut a samozřejmě nějaké občerstvení, kanapky a tataráček a takové věci nahoře. To máme jakoby celovečerní raut a jsme velmi rádi, že
i sponzoři nám pomáhají udržet samozřejmě tento ples a samozřejmě i ti, co hosté, co jsou tady, tak přispívají do té tomboly, takže my všem děkujeme a já v první řadě musím poděkovat svým kolegyním z kulturní komise, hlavně Peťce Bartošové, za nachystání tady toho sálu a zorganizování vůbec tady této akce. Je to tak, v Tvrdonicích to žije a to je teprve začátek sezóny. Hned následující den proběhl krojový ples, chystá se fašank a také košt vín tvrdonických vinařů. Já bych určitě rád pozval všechny návštěvníky na ostatní plesy, protože zahájili jsme sezónu a určitě každý si najdete tady to své, které chcete se pobavit spolu se svými přáteli, takže přijďte do Tvrdonic, rádi vás přivítáme.